Dobrý natáč. A tak mohli jsme to dát na dva ty, bude moc dlouhý. Na dva co? Raso a západ. Tak já budu teďka brankář, jo, tak. Ale to moc nekoupíš do hlavy, ty vole, se to moc nestává, že... Ne, máš reflex, můžeš rukama, vole, ať se nenecháš napálit hlavu, vole. Ne, tak budeme jednoho střídat, nebo já nevím. Tak to se pozná, co? No, tak já vám to ukážu. Lionel Messi, vole. Tak to pak jo. Je to zakončený. Ještě zvednu, Ne. aby to bylo. Čo, vole? No to lidi, jak ten balon letí jako rámo. Do vesmíru, jak se kroutí, jak trefuje tu JSN. Extrémní dlouhá. Tak jdem hráčů líní, ne? Jdeme hráčů. Pojď na hlavu. Ty čo, vole? Hej, ale tohle je to kouzlo, víš to, kolik je? To bylo první, co mě napadlo, ty vole, větši. No, nebudu. Pojďte všichni rád. Jsem ho viděl, on je docela dobrý. Já hraju za čtvrtiny, ani ne. Abych natáčel hru, tak musím být nějak takhle, ne? Na levou s tou nekopu, ty vole, to by nemuselo být špatný. Jo, tak jo, no, ale vrátit, vole. Pojď se zasměj se jim. Ne, na čáry. Tak to se zařídil. Za čtvrt, vole. Jsem tady byl úplně Pust. Pojď, Láďo. Je tvůj. Jsem si vymotal žraloka. Hele, chládek, vole. Já proč mi to ujelo? Ale pojďte hrát, tak si neuřízneme nějakou ostruhu, vole. Tady, vole, ty tvoje kličičky, vole, tady, vole.
krátký nohy. No, nefunguje to, musíš trošku jinak, musíš to mít protahovat ty kličky. Jo. A jdu sem, no. Out, na čáry, na čáry, na čáry, na čáry. Určitě. Zas, vole. No Mára, to je blesk, ty vole. Když jsem mu nechtěl omlat, tak doběhal. Ale takhle běhej, vole. Máme. Pěkně, pojď do nás. Ještě pojďte hrát, vole, hráče, jedem! Já si beru toho velkého. Pavel je tady, vole. Ale tady je vzadu. Mára, pojď dozadu, tady ale, tady ho máš. Petře. Teď jsou lista, vole. Ale se vrať, ty vole! Počkej, ale pojďte běhat, vole, ty vole, ty nepičuj, vole. Zatím se jde tu plný hovno, dostal spodních počuní, vole, a jsou opět let start mladší než ty, vole. No to minimálně opět. Dobře ty. Vrací se, vole, jak to má být, vole. To je tamhle zase ta bukvice, vole. Co je? Tady nech mě být, běž na druhou, nalevo běž, Láň. No, běž nalevo. Ale ukážeš se a neběžíš. No. Hele, ale pojďte hrát fotbal, ty vole. Myslíte, že tam napadá samo ty góly nebo co, vole? Marku, tahej. Ježiš, to je ty vole. Hernando Torres.
Jo, tak tam běž, Petře, vole. A pojď nazadu, pojď! Pojď. Máme výškovou převahu. To je ono. Dneska posleduje 15 kiláků do stolu. Co? Na PlayStationu nebo? Já prostě. Jo, aha, hustý. Bruce Lee, Běž to dát, jedem, vole. Nebuďte u sebe, vole, jste všichni 4 u sebe, vole. Pomáš mě. Výborně. Otočíme, hej. Petře, nemáš hráče, pojď. Záda. Neutíkej, Máro. Záda.